– Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který uvádím já, Michal Půr, a můj kolega Tomáš Jirsa. – Dobrý den. – My jsme si dneska pozvali osobnost nejen zajímavou, jako vždycky, ale i maličko kontroverzní pro řadu lidí. – A ne, to je... u nás asi neočekávanou. – U nás neočekávanou. <laughs> Vy, kteří nás pravidelně posloucháte, tak naše názory trochu znáte. Koho jsme si dneska pozvali, Tomáši? – Naším dnešním hostem je David Ondračka. – David Ondračka je viditelným člověkem ve veřejném životě, dlouholetý šéf Transparency International, aktivista, člověk, který velmi aktivně se vyjadřuje ve veřejném prostoru k řadě korupčníka, k obecným principům vlastně boje, boje proti, proti korupci. My jsme rádi, teda, že jste přišel, vítáme vás tady. Díky za pozvání. A pojďme teda na ty naše první první tři první, první tři, tři rychlé témat. události, které se nám sešly dneska, točíme ve středu. Soud definitivně pravomocně uznal vinu Davida Ráta. To je to jediné, co jsme teďka viděli. Ještě jsme neviděli to zdůvodnění a výši trestu a, a tak dále, ale teda sklapla past. A viděli jsme, ještě já na to skočím, viděli jsme na, na Facebookových stránkách Transparency International oslavu uznání viny, <laughs> tak. vnímáte to jako něco, co by se měli slavit? V nějakém směru je dobře, že ten příběh končí, protože to byla nekonečná sága. Když se na to podíváte z úhlu, toho úhlu, že ten člověk byl chycen takzvaně přičinu s penězmi v rukou, tak to, že se to táhne 6-7 let, je neuvěřitelné. Zároveň prostě ti, kdo ho znají a ví, jak fungoval v mnoha dalších věcech, tak ví, že on prostě k té korupci měl velmi blízko a ke zneužívání té funkce a to myslím, že už i v těch předchozích rolích, které měl, než byl hejtmanem, čili ať byl na ministerstvu zdravotnictví nebo dřív. Ehm, takže v tomto směru to je asi dobře. Ehm, problém je to samozřejmě z té délky trvání, že lidi už si samozřejmě zapomínají, už máme úplně jiný, jiný, jiný systém, jiné politické strany. Rád hrál roli prostě před deseti lety, ne dneska ale z hlediska nějaké obecné spravedlnosti je to asi dobře. Prostě je potrestá někdo, kdo, kdo tu svoji funkci dramaticky zneužíval a, a například v případě předražoval zakázky. Je to teda, je to vlastně ta druhá velká ryba? Po, jestli bereme jako první Marka Dalíka, asi toho ano. volání potom jako pojďme potrestat to Palermo, tak je tohle vlastně druhá velká ryba? Z těch velkých, tak dříve to byly, že byl tady ministr financí jeho za svoboda. sociální demokraty, jeho, jeho svoboda, z těch jako vysoce postavených politiků. Ale je pravda, že když se na to podíváte touto optikou, tak to skore není vysoké. Že? Je tady prostě spousta věcí, které se za těch vlastně dneska už 30 let v té vrcholné politice staly a mnohé z nich nepochybně byly zahranou i trestního práva. Ale pro mě je to jako ukázka, že, že prostě ta imunita pro všechny už trestní nefunguje, že se tady jde i po věcech, které, které, které nějakým způsobem prostě dramaticky ohrožovaly ten veřejný zájem. Samozřejmě tím, jak se ten soud táhl tak dlouho, tak tady rád vedl svoji veřejnou obhajobu. Se stetoskopem před kamerami 6 let přesvědčoval, že, že on je ten lékař, který chce pomáhat pacientům, a tady, ho, tady si ho vytáhlo nějaké spiknutí vnitrostranické, vnitropolitické, nevím jaké. Ale v podstatě jenom kradl že? a snažil se získat peníze pro sebe. To je to je podstata příběhu. A dneska, dneska za to půjde pikat a v něčem, v něčem to je možná ozdravné. Okay. Pojďme asi na tu druhou věc, která s tím maličko souvisí. Zároveň dnes bylo oznámeno, že lobista Ivoritik byl definitivně osvobozen v kauze Oleo. Ta kauza. Je, složitá. je to další ukázka toho, že ne všechny ty kauzy dopadly, tahle ta nedopadla. V jedné té větvě hmm. dopadla, ale, ale v dalších ne. E, vy jste se setkal s Ivory Tigem, nebo s tou jeho osobou, e, v rámci údajné korupce v dopravním podniku, kterou soud nedávno rozmetal celý ten případ. Tak e, jak se na to díváte? To byl jeden z vašich hlavních případů. To měl být ten, jako ta vlajková loď boje proti korupci a tam, tam se nic nestalo. Byl to velký případ. Jo. My jsme ho dlouhodobě vyšetřovali, pracovali jsme na těch smlouvách, které se potom dostaly i k tomu soudu a sledovali jsme propojení šachtovců a dneska prostě těch jako pohrobků jejich advokátních, kteří, kteří přímo v dopravní podniku pod Martinem Dvořákem pracovali. A my jsme tehdy zachytili asi 100 firem po celém světě, kam, kam otékali peníze právě, které podle mě z dopravního podniku a, a, z těchto obchodů. Ale možná nejenom z dopravního podniku, protože Rytik byl aktivní v dalších státních firmách, v lesích České republiky, na pozemkovém fondu, na Homolce, v nemocnicích a v některých dalších věcech. Čili Čili já jsem přesvědčen o tom, že, že to byl opravdu člověk, který byl nasátý kriminálně, celá ta jeho skupina účelově na, na tom, jak vyvádět peníze z veřejných, z veřejných, z veřejných rozpočtů a, z, a městských a státních firm. Ten rozsudek v, tom, v té kauze mě příliš smysl nedává. Je to, to je na trošku další povídání, ale uvidíme, jak to posoudí odvlačka, protože když to zjednoduším, tak soudce řekl, teď se vám o tom dopravním podniku, mm -hmm. Byla, byly tam vyváděny peníze, byly tam předražené zakázky v dopravním podniku, potom neuznal odposlechy, které ukazovaly, že, že to ti obvinění, včetně Rytiga, věděli, že, že ty peníze pochází odsud a potom se peníze někde, někde, někde prali přes, přes zahraniční síť firem, nebo síť zahraničních firem. Ale tím, že tam nebyl ten link, který by řekl: my jsme věděli, že tyhle peníze pochází z této trestné činnosti, a proto je tady pereme, abych tak řekl. Tak ten soud se řekl, já v tom nevidím trestný čin. A mi to přijde velmi, velmi problematický právní výklad, který uvidíme, jestli ten odvolací soud uvidí stejně, nebo jestli do toho. Takže já bych tam ještě nebyl, nebyl úplně. Uh... Neviděl bych to úplný zároveň. konec toho příběhu. Jo. Ale druhá věc je samozřejmě postup státního zástupce, Adama Borguli v tom případě, který na tom strávil mnoho let, protože ty věci se děly 2011, 2012, hmm. kdy potom to vyústilo v zátah v dopravním podniku pát primátora svobody, mimochodem z ODS, hmm. jo, který, který to odnesl a dvou ředitelů toho dopravního podniku. Uh, já jsem u toho prostě byl blízko kolem těch věcí. Uh, tak jenom chci říct, Adam Borgula jako státní zástupce se to nakonec rozhodl spojit do jednoho případu několik těch zakázek a já mám pochyby, jestli to byla prostě dobrá strategie, protože jo. kdyby šel možná po dílčích věcech, tak je možné, že by dokázal prokázat tu, tu, tu trestnou činnost. Tak to on to prostě vzal jako jeden megapřípad, kde se snažil dovodit i celé to praní peněz a podobně a tomu ten soudce... V první instanci prostě zhodil. Takže je to i jeho prohra, je to jeho asi... – ne první. Ne první. Je, je třeba říci, že Obhajová na druhé straně je velmi šikovná a efektivní, to je jako asi klobok dolů oni mají prostě velkou energii pánové, které, a dámy, které, které tam znám a mnohdy posilováno různými věcmi, ale to důležité je, že, že samozřejmě i ta správná strategie státního zástupce je zásadní u takto složitých případů, které jsou takto provázané a takto politicky, politicky exponované. E, a tady to státní zástupce zatím prohrává. Hmm. Tam, ještě teda, vy jste to už trošku nakous, ten souboj s tou obhajobou, protože Ivo Ritiga, <coughs> aby jsme to pověděli hájí MSB Legal, Karolína Babáková, asi každýmu každému známa. Vy se s ní utkáváte dost často, ona s váma. Uh, – Teď už míň, ale dříve, dříve to bylo… – dříve, prostě... dříve hodně oni o sobě mluví jako o mordoru, samozřejmě trošku sarkasticky. Uh, jaký je ten váš tak nebo jak to vnímáte vlastně, vlastně tady s tou, je, už to berete osobně, je to osobní souboj dneska? Já už tohle vůbec neberu osobně, no to v nějakou dobu možná bylo ostřejší, protože Ritik i mě žaloval za mě konkrétně transparenci a ještě některé kolegy třeba za věci kolem Soláru, kdy jsme ho propojovali kolem firmy Amunre, která potom mm -hmm. přešla do Čezu, nebo byla koupená Čezem. a on ty, jsou, on ty, ty žaloby, nebo ty, ty Soudy prohrál, ale samozřejmě v té době tam přistupovali ti advokáti jako svědci a bylo to takové jako vyhrocenější, protože to, to tak bylo. Ale dneska myslím, že ne. Nicméně ten jejich zásah byl samozřejmě poměrně velký. Dneska si vemte k soudu, jde, nebo se blíží blíží k závěru i ta kauza nemocnice na Homolce, mm -hmm. kde samozřejmě i advokáti z MSB Legal byli. David Michal je tam jeden z obviněných, které, kterému hrozí poměrně vysoký trest uh, a ten samozřejmě vesele komunikoval s Ritigem i v této, v této kauze. Čili, uh, Ale vždycky byl očištěn. Zatím, jo, ale je to další, další, jenom chci říct, že tady několik dalších soudů, hmm. které probíhají a uh, já to fakt nechci stavit, ale jako krvelačně, že, k, že se hraje na to, kdo koho se dostane do tepláku nebo ne. Já to beru to i tak, že uh, Lidi jako Rytik dneska už nemají žádný vliv v tom biznesu a v pražské v pražském podsvětí podle mě. Jo, to je podle mě pozitivní výsledek a ne, není jediný, ale jako to, tenhle typ, tento typ lidí prostě vexkládského typu, který tady se nasál nějakým způsobem na. na pravicovou, pravicové politické síly, což mě mrzí, ale tak to prostě nějakou v nějaké fázi historicky vyplynulo. A myslím si, že i to je dobrý výsledek. Samozřejmě. Druhá věc je ta, ta trestní dohra, na kterou, která hrozně trvá. Jak se ukazuje státní zástupci často nemají příliš vysoké, úspěšné skore v, mm -hmm. v těchto složitých případech. A samozřejmě, jako, jak se to trochu zahaluje časem a mlhou, tak už každý těžko jenom těžko vlastně si bavuje všechny detaily celého toho příběhu, který nebo cel, celých těch příběhů, protože jich bylo mnoho, které se nějak vyvíjely. Takže to jsou když mám odpověď zpátky, jsem, to nebyl úplně náš případ detailně, jako pokud já prostě nemám důvod nevěřit v tomto případě soudu, že když tam důkazy nebyly, tak osobozuje. Nicméně celá ta skupina, včetně Ritiga, ještě v několika dalších případech je. I u toho dopravního podniku bude ještě odvlačka. Hmm. E můj dotaz ještě teda k tomuhle, k, té k téhle události, e není, ale já rozumím, že vy vystupujete jako aktivisticky, podáváte podněty a ve chvíli, kdy to doběhne jako uráta k tomu, že soud řekne ano, tak to bylo a veřejnost si asi teda oddechne a řekne e, OK, tak, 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 tak to je dobře, že to takhle dopadlo a je to jasný případ a vlastně formuje se na tom nějaký jako společenský povědomí, co je za čárou, co, co není. Tak ale pokud je tam hodně věcí, které vlastně jsou v rovině toho obvinění, které ale pak ztroskotá, jestli to je špatná práce státního zástupce nebo něco takového, nevytváří to v té společnosti buď jako frustraci, možná taky nedůvěru nebo protitlak vlastně vůči tomu protikorupčnímu hnutí, nebo ve chvíli, kdy tam ta přímá angažovanost u těch jednotlivých případů, který vlastně jako vyznějí do tohohle ztracena. Jo? Kdy ten soud řekne, hele ne, takhle to prostě nebylo, ta konstrukce takhle nebyla. Rozumím a a beru, jo? tady tuto úvahu, ona je naprosto na místě. Nepředstavte si třeba v mém případě, nebo v případě transparenci, že bychom my fungovali jako zběsili aktivisti, kteří první věc, co dostanou, tak okamžitě přepíšou do trestně oznámení a žaloby a posílají to někam na, na instituce. Jo? My, my ty věci extrémně filtrujeme, snažíme se být maximálně uvážliví. 90% z těch věcí, co dostaneme, tak nakonec <kým> nikam nic s nimi neděláme, protože. Protože buď usoudíme, že tam, že že, tam se, že se nic nestalo, nebo že to ne, ne, nemůže naplnit nějakou, nějaké porušení pravidel nejenom trestních, ale i jiných. A nebo e, i dobře z té zkušenosti perfektně umíme vyhodnotit, jako, jakou to má šanci vůbec. Jo? Mm. Protože víte, že co s tím asi policajt nadělá, když má takovéto důkazy po, po takovémto čase, kdy už svědci už nemluví, nikdo k dispozici už nejsou důkazy a podobně. Čili, my, my jsme v tomhle velmi obezřetní, ale já uznávám to, že, že samozřejmě každý, každé obvinění, které padne vedle, abych tak řekl, tak tu nedůvěru zasývá. Ta odpovědnost v tomto je. Ale na mnoha stranách. Ono je to jako podobné u novináře, podobné u, u jako u investigativního nebo komentátora. Podobné je to samozřejmě velká odpovědnost i na, na, na policistech a na státních zástupcích, kteří mají být tím filtrem, který řekne. Tohle je nosné nebo není, ale je to i u jiných jako institucí, které netresní, jo, když se prověřují nějaké věci finanční nebo nebo kontrolní. Takže je to tak, no, ale z mého pohledu moje, moje mise, jak já ji chápu, posledních 15 let je. Stavit se kompetentně politické korupci. Mm -hmm. jo? A ve všech jejich formách, a já jich chápu hodně široko, čili i od prostě té úplně otevřené korupce, v, v nějaké formě úplatků a výhod, až po prostě zneužívání toho systému, přebírání institucí, manipulace a podobně. No a v, věřte, že na druhé straně téhle barikády jako jsou ne neskutečné síly, které dokáží e, prostě věcmi hýbat, neomezené finanční zdroje, neomezené e, často mediální mediální zdroje dneska e, se směnou vlastnictví médií a podobně e, a samozřejmě obrovské politické zájmy, které, které často v tomto hrají roli. a my prostě s naší e, velmi omezenou armádou se snažíme v tomto v tomto směru hrát, ale my jsme se i omlouvali za ně, v některých hmm. případech, jako když, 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 se to stalo. Na druhou stranu, a tu poslední věta, už jsou třeba případy, kdy, kdy, máme pocit, že to je naprosto ložené, jenom se ukázalo, že prostě policie to nedokázala prověřit nebo, nebo se zaseklo na nějakém procesním, procesním jo. důvodu, což ale úplně neznamená, že se ten čin nestal nebo že, že se něco nekalého neproběhlo. Jo. No. Uh, už Tohle ne, asi nechále... ne, tohle už myslím, a... Pojďme na třetí uh, rychlo téma. To, co mě zaujalo, to, co nás oba zaujalo, samozřejmě všechny to zaujalo, někteří tam byli, je obrovská demonstrace na letný. Co mě zaujalo ve vztahu k vám, je, že vy jste vystupoval na těch demonstracích, které byly na tom Václaváku. A na té letný jsem vás neviděl. – Tam jsem nevystupoval, jsem ne nedostal jsem nominaci A... na zápas, abych tak řekl. <laughs> – To, to, to tak... se stalo, jako už ne. vás organizátoři shledali za nezábavného řečníka, nebo? <laughs> – To se může taky stát, ale tak já jsem vystupoval asi na, na třech těch předchozích, jo? čili i na tom posledním Václaváku jsem tam vlastně byl jako vlastně asi z prvních řečníků, uh, takže jako já bych si to vykládal tím, že to byla obměna, která se snažila ukázat no jiné lidi. Ale proč já jsem vysupovala, proč jsem tam chtěl, chtěl být, byl ten důvod, že si myslím, že mnoho těch věcí, které které, se, které i teď ta demonstrace jako, kterou tu demonstraci žene, tak my jsme byli na začátku. My jsme prostě, my jsme podali ty podněty vůči Babišovi do, do Bruselu, i tady do Černošic a, a zahájili jsme tu litigaci, která se vede už víc než rok, nad tím, jestli agrofer má nárok na veřejné peníze. A vlastně se kdyby, kdyby to udělali, udělali jsme to my, já jsem to podepsal ty věci a myslím si, že to dneska vede k celému tomu cirkusu, který auditu, pozastavování dotací, rozhodnutí, které můžou říci, že Agrofer nemá nárok ani na české veřejné peníze. A myslím si, že to pomohlo v tom společenském povědomí v tom, že, že je to prostě v dnešní době, v roce 2019, oligarcha, který, který, prostě ty peníze směřuje do vlastní kapsy a je to nebývalá situace v celé Evropském měřítku. Čili proto si myslím, že bylo naprosto na místě tyto věci tam tematizovat, protože já myslím, že celá ta, celé, celé, to protestní hnutí by asi mělo, být, jako mělo mít jasnější cíl a to je podle mě se jako říci, že uh, Babiš typ 2019 už pro Českou republiku není v ničem, v ničem pozitivní a jenom, jenom nás poškozuje způsoby ostudu a je to jenom prostě, je to jenom obrana vlastně svých vlastních pozic a ekonomických zájmů. Ale já nejsem organizátor, tady ten milion chvilek hmm. pro demokracie jsou prostě ten mladí lidi. A mladí já jsem s ní párkrát potkal, snažil jsem se jí třeba vysvětlit některé věci kolem justice, aby byli maximálně zorientovaní, i, protože ono to není lehké, když to neleží a jsou to prostě mladí kluci a, holky, ale asi hlavně kluci, kteří nemůžou znát jako historii novelizací o státním zastupitelství nebo něčeho a, já tuhle historickou paměť minimálně v nějakou mám. Ale já si, oni prostě mají nějakou svoji autonomní strategii, kterou, do které tedy zvolili. Možná paradoxně, nebo jestli můžu ještě k té demonstraci, bylo to velké. Jo? Já si myslím, že to je třeba říci a to je to základní. Já, já jsem samozřejmě rád, že že se jaksi, občanská společnost ozve, že se možná ten proti babišovský tábor začíná jako nějak sebe uvědomovat a, a ozývat. To je jedna věc. Druhá věc je, že uh, to v téhle chvíli nemá žádnou, žádné jako pokračování. To mi vadí, protože e, říci, tak jsme se teď sešli, teď je léto a, a zase v listopadu se sejdeme znova, takže má Babiš další čtyři měsíce jako v, vlastně v pohodu. Mně e, mi nepřijde, nepřijde jako, jako, správná cesta. Já vím, že řekli, že kdyby se něco aktuálně stalo, že, že se znova mobilizovat bude. Ale mi to přijde, že tohle je jako nepříliš konzistentní. No a, a, třetí věc, a ta základní asi je, že to je protestní protest. Že? Je to jako jaksi negativní energie, že tohle se nám nelíbí, takhle to prostě nechceme. A to, že někdo byl sice legitimně zvolen, ale, ale tu, tu, tu funkci vykonává dramaticky proti, proti základním principům, to, to, tady myslím, že veřejnost má se ozvat je to dobře. Ale jak tuhle protestní energii přetavit do něčeho pozitivního, to je prostě otázka za milion chvilek. <laughs> nebo korun. Ne, ale mě, mě, na tom zajímá, a já rozumím, že vy, byť samozřejmě vám, a budeme se o tom bavit v té druhé části, jako vš, hodně lidí vyčítá to angažma, nebo takový jako blížší vztah s tím, s tím Andrem Babišem a nějaký trošku přispění k tomu jeho růstu. To nechme na tu druhou část. To fakt musíme probrat. To je jako důležitá věc. Ale vidíte vy tu, kde vy vidíte tu linku mezi tím aktivismem a tomu té pozici šéf Transparency International, který zastupuje nějakou organizaci, která má vlastně vůči celému tomu spektru politickému a asi možná vůči všem občanům Vystupovat trošku nezávisle, garantovat nějaké obecné principy, tu na něco upozornit. A vlastně účast na demonstraci, kterou ať už tak byla zamýšlená nebo nebyla, tak prostě výrazná část té společnosti bude vnímat jako to je náš boj proti Babišovi, ale zároveň ta druhá část ji prostě bude vnímat jako to je boj proti nám, to je boj proti naší polovině společnosti, která si Babiše zvolila, zvolila si Zemana, zvolila si další strany a my si prostě myslíme, že to takhle tady má fungovat a zase tak jako neřešíme, jestli on má ten střed zájmu a tak dále, tak Jo, protože pro tu druhou polovinu vy už vlastně dneska nemůžete reprezentovat jako někoho nad vodama. Dobrá otázka, pro mě těžká, ale jako nad tím přemýšlím, jo? a nejenom já, ale i třeba s kolegy a podobně, protože ta hranice nestrané organizace, neutrální, která, se snaží, která má svoji misi. I v, ní může, I v ní to samozřejmě může být někdy konfliktní a, a je to, to je princip boje s politickou korupcí nepochybně. Uh, ale a zároveň samozřejmě uh, tahle, uh, tahle, role třeba, třeba určitě k aktuálním, aktuálním, demonstracím nebo i na, naše zapojení. Uh, my se snažíme, a já dlouhodobě jako tuhle neutralitu, neutralitu držet. Ale jsou prostě situace, kdy, kdy e, jako mám pocit, že, že e, být jako v ústraní a, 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 čekat a neutrálně se, se toho jako neúčastnit e, je, je, prostě chyba. Jo. A tady, tady si myslím, že to je. Jako, já už se opakoval, prostě mojím, já tu misi chápu jako boj proti politické korupci a tu podle mě Babiš povýšil dneska na, na, na nějaký systém. Systém Babiš, který vlastně obsazuje ty klíčové penězovody ve státu, velmi často ve svůj prospěch, ať je to dotační, zakázkové nebo, nebo kontrolní. A samozřejmě do nějaké míry i bezpečnostní, ale ale vlastně jde o ty peníze primárně. Takže tohle tohle dovedl jako opravdu, opravdu do dokonalosti. A tam si myslím, že jako transparence má křičet a má, má být aktivní. Jo. To, mhm. že, to, že chápu, že se to vnímá jako opoziční hlas dneska, to, to mi je jako jasné. A rozumím tomu, že kdybych i já jako tohle tohle tenhle jako Rubikon úplně překročil, tak asi nemůžu zůstat v transparenci a musím, musím, musím dělat něco jiného, nebo, nebo jít do politiky, nebo něco dalšího, ale ne, nezůstat v, té, v, té, v této rovině. Ale já jsem zatím snažil, a teď se nechci nějak upájovat, ale prostě stavět, je tady enormní střed zájmu, který my jsme začali, politická korupce, systém dotační, který my chceme změnit. mě by to dokonce měl být jeden z programů té, příští politické opozice, protože si myslím, že to je skoro gro toho, na čem by se mohla shodnout. Může se hádat nad tisíci jinými jako tématy, ideologičtěji či jinak, ale tenhle systém by se změnit měl, protože on, on nás posouvá někam, kde nechceme. A poslední věc, jako já když vidím ten, to třeba regionálně, jak se, jak se to vyvíjí, tak jako já myslím, že ani nechceme maďarský scénář s Orbánem, ani nechceme jako zabetonovaný politický politický systém dvou naprosto jako nekomunikujících táborů. Nemluvě o některých těch postkomunistických nebo postsovětských zemích, kde, kde, ten, kde ten systém jako oligarchie je úplně otevřený. Gruzie nebo Arménie nebo podobné věci jako, ale chceme prostě Pluralitní, pluralitní systém s nějakým vyvažováním uh, různých mocí ve státě a, a, a vícestranický systém, no, který, který si lidi budou vybírat dál. Takže to si myslím, že, uh, já nevím, jsem odpověděl, ale, ale jako nad tímhle přemýšlím, ale ta hra, hra je poměrně tenká. Hmm. Možná poslední věta. My ale i když třeba řešíme konkrétní kauzy, tak samozřejmě. Někdy se stane, nemůžete udržet nestranost, protože vy převezmete nějaký případ v podstatě v roli jakéhosi advokáta, který sepisuje podněty, věci a podobně. Snažíte se maximálně objektivně zjistit veškeré informace, ale vlastně pomáháte třeba jedné straně v nějakém, mm. v nějakém sporu. Jo? Čili tak, tak to je, že i tam ta absolutní neutralita se, se drží velmi obtížně. Tak. Okay, to nás uh, asi trošku napojuje na ten další bod, o kterém jsme se chtěli bavit. Uh, já jenom tomu ještě malou poznámku a hned na to navážu tu, tu další část. Uh, já mám právě pocit, že ta jakoby, protikorupční revoluce, která se tu odehrála po roce 2013, já tomu říkám policejní půjč, ale uh, na tom se asi neshodneme Nicméně, ta právě jakoby zničila ten systém toho vyvažování. Jo? Ty ty tradiční strany zmizely, nebo mizí, mizí, mm -hmm. mizí a přichází tady ten jako hlavní hráč. Takže my jsme, vy jste, vy jste chtěli uh, pluralitní systém, uh, dělali jste všechno pro to, abyste ho měli, ale skončilo to tím, že tady máme situaci, která jako přestává být pluralitní. Jo, je tam spousta malých hráčů, ale najednou tady dostejí jeden velký hegemon. hegemon. Jo, jo. Uh, so, jako souhlas z tohle, tohle částí. Vy jste jako nedosáhli opaku toho, no. čeho jste chtěli to se v životě může stát někdy, ale, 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 takhle, já samozřejmě, já úplně nesouhlasím s tou protikorupční revolucí. Jo? Já myslím, že vlastně se tady změnilo to, že prostě v situaci, kdy z deseti velkých kaos věděli, že, že v deseti mají, mají imunitu, tak se změnilo to, že tři, čtyři dneska tu imunitu nemají a není úplně jasné, kteří. Jo? Když to jako nějakou metaforou, metaforu použiju, ale protikorupční revoluce nebo hysterie, nebo já nevím prostě, jak to, jak to kritici nazývají někdy, v mnoha zemích vypadala úplně jinak než u nás. Jo? To, to, že takže já, to, já tuhle, tuhle, optiku nezdílím. Na druhou stranu přemýšlím samozřejmě nad tím, že na tou kritikou, že, že vlastně naše činnost třeba proti jakémusi kartelu politických stran těch tradičních, ODS, Topka, Lidovci, sociální demokrati, kteří tady prostě 20 let ve střídačce vládli, přispěla taky k tomu, že oni ztratili, ztratili důvěru. Ale musí se pojít do zrcadla, že, to, že za to můžou primárně sami, protože jako to je jejich role, jako jak se dokázali, jak se dokázali jako zpětnou vazbu se dokázali udělat. Jako, fakt nechci jít úplně do detailů, ale když prostě ODS nezareaguje na to, že nečas si vodí naďovat, tak to je prostě problém ODS v té chvíli, jo, a ona měla dokázat tohle nějakým způsobem říct si, milý, milý pane premiére, tohle si musíš vyřešit, i nakončíš, jo, protože a takových příběhů by se dalo najít u sociálních demokratů, nebo, nebo dalších stran jako spoustu. No, ale s tohle optikou teda by to znamenalo, že dneska teda nemám ani bojovat proti Babišovi a jeho politické korupci par excellence, protože po něm může přijít ještě horší varianta za nějakých okolností. A člověk si může představit scénáře, které by mohly být ještě horší. E, nějaké návraty tady e, nostalgiků, klauzů, zemanů jejich nových stran a, a podobně. E, jako já si dovedu představit, kde co e, tu představivost mám, ale podle mě tohle ten argument není. Já si jako myslím, že že ta že každá vládní garnitura má být podrobená prostě tvrdé a nelítostné kritice ze všech stran, i z té naší, ale samozřejmě z novinářské, z opoziční, prostě z jakékoliv institucionální a jiné a pokud ona má z nějaké zdravé jádro, tak tu kritiku prostě ustojí, dokáže korigovat některé excesy, které vždycky přijdou, a, a, a prostě pak ten příběh může pokračovat. Ale není to důvod tu kritiku nemít. Já jsem měl dlouho, ale právě, jo, to je dneska je hlasování o nedůvěře vládě, natáčíme to ve středu, jak říkal Tomáš. To je ten jako správný moment. Já jsem měl dlouho pocit, dlouho, opravdu dlouho. Teď jsme v roce 2013, jo, zásah na úřadu vlády teď, když srovnám ty dvě doby, tak ta kritika vůči těm stranám a vůči těm jejich představitelům před tím rokem 2013 mě přišla docela jako velká a byly tam nějaké vyvozování, nějaké osobní zodpovědnosti a tak dále. Potom mi přišlo, že přišlo období krmený nějakou prostě nadějí, že tady přišli najednou úplně čistý lidi a přestalo se trošku kritizovat jo, v domění a teď přišli ty správný. Teď, teď vidíme tu kritiku, že se vrátila, ale Kolik uplynulo let, jo? Prostě kolik, 2013, tak 6 let. A jestli my, jako když to postavíte vedle sebe, jsme pro mě, za mě, když řeknu svůj názor, jo? Což tady v tom podcastu můžem. To je to, to je to, to je všude můžem, doufám. No. Můžem, ale tak no, občas se ještě považujeme jako novináři, nebo já. A pro mě ten před rokem 2013, jasně vyvrcholilo to nějakým zásahem, myslím si o něm svý. A teď, podle mě v tom není jako rozdíl. Spíš bych řekl, že se dějou věci, které by se před tím rokem 2013 dít nemohly. Že skutečně došlo k té situaci, že to, co je teď, je řádově horší, než to, co bylo předtím. Já to... Vlastně sdílím tenhle pohled. Já si proto myslím, že jako my se musíme zbavit babiše, Jo? Dneska je to a systému Babiš, který nejde jenom o jeho osobu, ale o ten systém, který on jako tím svým enormním střetem zájmu, výběrem lidí do těch funkcí, které, kteří, kde jako hlavní předpoklady lojalita a, a mlčení, e, prostě který k tomu vede a obsazováním těch klíčových pozic u penězovodů státních. E, a Souhlasím s tím, že prochází, ta teflonovitost je neuvěřitelná, jo, co po něm steče, ale co posteče i po dalších věcech faltínek, prostě a, a můžeme se tady dávat jako další konkrétní příběhy. A, no a potom je otázka, ale, ale zároveň si myslím, že už se nevrátíme do té stejné řeky předtím, to znamená těch stejných politických stran a možná i stejných konfliktů, které byly, protože jednak doba se posouvá, budeme v roce 2019, 2020 a jednak je tady nějaká generační obměna. Mimochodem, ten, z mého pohledu ten krach těch tradičních stran nevytvořil jenom Babiše, on vytvořil taky jako Piráty, vytvořil taky prostě Okamuru a další, jako kteří, kteří taky do toho prostě prostoru vstoupili a hrají, hrají nějakou politickou roli samozřejmě, Babiš je dominantní a je to zásadní, zásadní dneska jako monstrum, které, které tady tu politiku ovládá, ale uh, poslední, obecně si myslím, jako vlastně stejně jako různé Instituce tak i politické strany hrají nějakou úlohu v dějinách. Jo. Že nějaká jiná je prostě před 20 lety, před 10eti teď a nějaká do budoucna a třeba už potom žádnou dějinou roli hrát nemusí a můžou klidně v klidu zaniknout. A to platí pro organizace, ale i pro instituce. Tak třeba sociální demokracie byla prostě 20 let důležitý pilíř toho politického systému a dneska se zdá, že už jako po, žádnou takovou roli hrát nebude a myslím si, že na, na odchodu a budí nahradí nějaká jiná nová síla levicová. Nebo, nebo někdo, jo kdo, kdo obsadí tady tento prostor, protože ti voliči asi nezmizeli a, a jako potřeba asi takového to, takové reprezentace tady je. Ale už to asi nebude sociální demokracie. Takhle to čtu dneska. A to se může stát topce, to se může stát prostě dalším uh, uh, politickým silám. A e, z tohohle směru e, asi, i když nakonec Babiš prostě odstoupí, což já si myslím, že se stane a, a v dohledné době nakonec, tak e, nezmizí ani ani to ano, že wasám, a to jeho, jeho prostředí. E, čili oni buď se budou dokáží transformovat, najít nějakého jiného lídra, nebo, nebo, nebo se nějak roštěpí, ale, ale asi budou v tom prostoru, v prostoru roli hrát, protože. To je sice one man show v nějakém směru, ale zároveň ti lidi jsou ve prostrán. funkcích a jsou mm. už prorostlí tím, tím aparátem. Je to už tradiční strana. I s tradiční velmi. korupcí. Mimochodem samozřejmě. Dnes a denně. No a já to možná teďka já budu trošku jako nepříjemný, Protože dobře, to je dobře. A bavili jsme se i na tom, no. že jsme se potkali na tom, na tom kafi. Vy vidíte svůj. Jedna věc je, kde to bylo a kde to je. teďka. A druhá věc je, jestli vy si říkáte. Já na tom trochu prostě mám nějaký to svoje razítko nebo svůj podíl, protože ta scéna, řekněme, těch, těch aktivistů, nebo tě, těch neziskovek, oživení, transparenci, pak združená do rekonstrukce státu. státu. Hmm, hmm. Z, z mojeho pohledu, a teď fakt říkám jako svůj názor, prostě umetla, ne, tak možná špatný slovo, prostě dala Andrejovi Babišovi takový ten drive, to je ten bojovník s tou korupcí, ten nám tady podepsal nějakou výzvu, ten udělá tamhle to. Ještě tomu, abych byl spravedlivý, předcházel, předcházela iniciativa Karla Janečka, kde pozitivní evoluce objížděl zemi, všechno je tady špatně, všechno je tady rozkrádá, to celý, to zlojedi, zlojedi. zlojedi. Všich, všich, všechno je tu na houby. Prostě jako totální dehonestace toho stavu, který byl. A určitě se všichni shodneme, že ten stav, který byl, nebyl optimální, měl, měl svý výrazný negativ. Jo? A když to teda zjednoduším, ta, ta jednoduchá otázka, vnímáte vy svůj osobní i z pohledu transparenci, i z pohledu těch, řekněme, toho neziskového sektoru, podíl na tom, že tam ten babiš je, že vy dneska říkáte, je to monstrum. Jo? ale byla situace, kdy, kdy to prostě nebyl. jste byl ready jít, jít, prostě do vlády s ním. Bez něj, jako jenom, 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 Nebo, jenom dobře, větu. Já jsem jako fakt jenom větu k tomu roce 2013 po volbách e, prostě vypadalo to, že jako Babiš nemůže do vlády kvůli tomu, že nemá strašně osvědčení, že chtějí a, a řekli, chtějí, chceme nominovat externí odborníky na, na, na roli ministrů a v té chvíli mi zavolali, jestli bych by o tom byl ochoten přemýšlet. Já jsem řekl za, za okolností, že by se na tom zhodla celá ta koalice, měl bych volnou personální ruku v tom si přivést svůj tým, tak se o tom pojďme bavit. Za dva týdny bylo hotovo, protože sociální demokrati řekli, že my musíme mít svého člověka, jinak nás všechny zavřou. <laughs> Já jsem jim říkal... A to jsem říkal i Sobotkovi, když se tehdy o tom tam krátce bavili, že minister vnitra nezavírá, že máme přece jenom tady nějaké jiné instituce, které to rozhodují a řekli, že ví svoje a, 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 a stal se chovaný z ministra, bylo bylo hotovo. Ale předpoklad byl, že by tam nebyl Babiš v té vládě ani ani další lidi a pak se začali hlásit lidi s Ano, jako Jourová, Stropnický, že by taky teda chtěli být ministři a, a, bylo, a bylo jako... V to, tohle, tato epizoda byla hotová, ale a to je vlastně taky upřímně říct, celý náš vztah, jako jediný, který jsme mm -hmm. v té chvíli měli. v tomhle oslovení byl byste ochoten o tomhle, o tomhle se bavit a přemýšlet. A, a tak. Ale a pak zpátky... přišla Adriana Krnáčová. No, Adriana, jako ta byla v, v, do roku 2007 v transparenci, pak prostě 8 let dělala někde něco jiného, nebo 7, a pak se prostě rozhodla vstoupit do politiky a přidala se, přidala se k Babišovi. to, je, to je pravda, ale to je asi jako, když to... odejde někdo z firmy a tak jako Jasně. nemůžete, jako, co bude dělat. To si na, třeba transparenci prošlo asi 40 právníků za tu nějakou historii a někteří jsou ctihodní soudci, státní zástupci nebo advokáti a, něk, a pár jich je, co dělají pro klienty, které já bych, bych, třeba nerád viděl, jo? ale tak jako, jak to můžu ovlivnit, prostě eh, maximálně se můžu zvednout po, po bočí, abych tak řekl. Jo? Ale, ale zpátky k té vaší otázce, eh, tomu, té odpovědnosti, eh, já, já se snažím, snažím to, to vnímat. Do, do nějaké míry to jako chápu. E, faktem je, že e, zároveň bych byl rád jako nevnímán úplně jako jednolitý celek, to, jako, že tady jeden neziskový sektor proti korupční, protože já jsem Ondráčka, mám svoji nějakou historii, kritizujte mě za to, co dělám nebo co říkám, kritizujte to, jak vedu transparenci nebo co ona dělá, ale nejsme ani Janečků fond, ani ani jo, rekonstrukce jo. státu, ani oživení nebo někdo jiný. To, že jsme se spojili do té, do té rekonstrukce ještě za nečasové vlády a snažili jsme se formulovat nějaké policy, doporučení, čili co, by se, co za devět opatření by se mohlo dělat, to, to tam jsem vnímal jako... Možnost prostě spojit nějakou sílu a, a odbornost, která je taky omezená prostě v tom, že nemáte nekonečné množství zdrojů. Ale taky proto jsme my potom z, z rekonstrukce státu jako odešli jako transparenci poměrně záhy, protože jsem e, měl jinou představu o, o lobingu, o veřejném tlaku, o, i, i o tom nezjednodušování. Prostě, mm -hmm. že ty příběhy nejsou černobílé a že není možné e, automaticky říct, že když se kandidát do voleb nepodepíše pod závazek, takže tak je automaticky zlo je zlo, zlo nebo něco podobného. Je to prostě, svět je mnohem, mnohem barevnější a složitější politický. Ale ale oni prostě jdou svojí nějakou cestou, jsou prostě, třeba ta rekonstrukce, jsou prostě legislativní lobbysti dneska, kteří, kteří v mnoha směrech pořád ještě... Jako dělají nějakou vnitřní oponenturu tomu, tomu, co se děje v té sněmovně. Jo? Ale, ale, to, ale, ale jsou velmi blízko k tomu, že zároveň na, na můj vkus právě, právě nedokázali udržet tu, tu distanci, tu, tu nějakou uh, jako linii a, a šli blízko a vlastně do nějaké míry tu legitimaci dali. Jestli jsem to udělal já, uh, tak Došlo to... tam k nějakému. Kon... Tohle je strašně jako zajímavý no. moment, kdy vy jste odešli z rekonstrukce státu. Došlo tam k nějakému jako konfliktu otevřeným, protože oni dneska, když se podíváme na ty demonstrace, kde se demonstruje za nezávislou justici, hmm. tak oni, když mluvíte o té linii, se vlastně jako nejsou úplně součástí té, té demonstrace. A oni se teď. Podílí na práci toho ministerstva spravedlnosti. Zase jako by tu linii neudrželi pro mě. No, jo? No, já to, jako já došlo to... tam k nějakému, jako opravdu, když jste si řekli, hele, ty jsi se zbláznil, ty vlastně hraj s no. Babišem. Jo, já teď třeba řeknu, já, já, třeba teď vidím tu naši roli, že nevím, zítra půjdu do rády a se hádat s tejcem nad zákonem o státním zastupitelství a budu to brát, jako, že budu klás otázky a, a, říkat mu, jestli to je dobře, nebo jako tohle má být jinak. Uh, a ne, že budu s, ním, s nima to psát, jo? Jasně. nebo jim to pomáhat psát, ale... Ten konflikt, no, nějaký byl. Byť já musím říct, že to jsou prostě kamarádi pořád a do dneška, jako jsou to lidi, kteří jsou vlastně na, na nějaké stejné vlně nebo se o něco, on něco snaží, ale prostě bylo to v tom, že Uh, to bylo postaveno uh, vlastně primárně za organizací Frank Bolt, která, která to táhla a pro kterou. Ten brand rekonstrukce státu byl taký způsob, jak se dostat vlastně do té první lobbystické ligy, abych tak řekl, kde já už jsem byl, podle mě. Já jsem neměl problém se sejít s kterýmkoliv ministrem, když jsem něco potřeboval pořešit. A dělal jsem to předtím deset let jo, v různých věcech, někdy s úspěchem, někdy míň, ale tak to prostě je. A oni do tohohle stoupili a podle mě někdy jako slon v porcelánu, takže to já jsem mi vyčítal, říkal jsem, takhle to kluci nejde dělat. Byli i mladší někteří z nich, kteří, hmm. jako, což možná ta zkušenost se tam taky projevila. Ano, a druhý důvod byl, že já jsem prostě nechtěl to stavit, to, jsem, to bych se obrátil jako na tom úplně extrému černého, černobílého vidění, čili podpoříš si dobrý, nepodpoříš hmm. si jako špatný. To se dá potom vidět při nějakém hlasování. Jo? Jako tam se to dá potom hodnotit třeba zpětně, ale jinak to je spíše o tom, ochotě naslouchat argumentům z, různých stran, zrovna když jde o tak složité třeba normy, jako jsou státní služba nebo, nebo státní zastupitelství nebo, nebo i ten střed zájmu a podobné věci. Jo. To jsou financování stran, to nejsou jednoznačné věci, kde je jako A nebo B, ale může to být prostě komplikovanější. Takže já tam, já tam strašně, a teď se dostávám k tomuhle detailu, jo. Uh, já jsem od řady třeba poslanců ODS, no, politiku ODS, jako byl, mám pravicový background, tak, a oni říkali, hele, já, já mám rozdílný názor. A nebyli tam jako přesně, jak jsme se to mali, negativní motiv. Oni, oni mají ten pohled a říkají, zcela logicky a podle mě správně říkají, pro mě největší protikoruční opatření je výrazné omezování rozsahu států, ministerstev, státních činností Prostoru pro toho úředníka, potenciální prostor pro tu korupci. A já prostě nevěřím, že tohle je jako cesta. Jo? Myslím si, že úřady z nich může být úplně stejně jako autentický a dobrý zájem, jo? A, a, a akorát oni vidějí fundamentálně jinou cestu než než vy, nebo než oživení, nebo než jako organizace. A prostě pak říká, já na tohle nebudu naskakovat a nejdu do toho. Jo? A, a přesně ten moment, kdy pak se ta, ta kampaň vyhrotila do roviny, to jako je zlojet, protože nám tohle nepodepsal, že my jsme nositelé dobra a toto je naše jediná cesta, jak něco jako posunout v téhle zemi. Tak to já jsem považoval za něco, co už je jako totálně zahranou. A já taky a proto jsme z toho odešli nakonec, hmm. jo, ale... Uh... Jednu větu k tomu vnímání. Já, já taky jsem pro to, aby se zjednodušili pro postupy, aby se možná omezovaly nadbytečné dotace. To není jako tak, že to musí být jedno, jedno, pohled z jedné strany, aby byl prostě nějaký třeba jednotný systém dotací, stejně jako máme třeba registr smluv pro zakázky dneska, tak aby byl podobný systém pro dotace všeho typu, aby se si mohli najít, aby to bylo vyhledávalo a vědělo se, že subjekt, který je tady, tak dostává z těchto různých zdrojů, že potom se podíváte například financování třeba sportu, abych byl konkrétní, hmm. nějak třeba ty národní olympijská centra, které my jsme zkoumali. A tam najednou máte, že... Jsou tam stejní lidi, jsou ve čtyřech různých jako subjektech, akciovka, SROčko, občanské združení, něco dalšího. Čerpají od ministerstva kraje, obce, všeho. A teď vlastně nevyznají si v tom jenom oni, jako reálně, anebo je to obrovský pavouk. Takže to, pro tohle jsem ano, proto jsem naprosto, ale uh, zároveň si myslím, že... Uh, ani jako, i kdybychom měli minimální stát, tak to úplně nevyřeší jako všechny typy korupce a všechny typy problémů v tom rozhodování. Jako, tlaky na justiční rozhodování, tlaky na insolvence, tlaky na, na exekuční věci a podobně. Ty si myslím, že tam potřebujete stejně ty, ty pravidla se snažit zpřesňovat a adresovat. Uh, financování strana asi taky se nezmění úplně, nebo kampaní se nezmění tím, že jestli máte uh, dáně 10% nebo, nebo 30. Mm. Jo? Jako, takže v tomhle směru částečně doberu a částečně si myslím, že musí být ty odpovědi i na další, na další typy otázek. Uh, ale to je všechno diskuzi, jo? Jak, jak, jak to má být, jestli, nemáte si nekonečnou diskuzi třeba nad zadávání veřejných zakázek. Jo? Zákon se měnil už tak asi šestkrát jako velké novelizace uh, a jsou tam úplně dva odlišné pohledy. Jeden, puste to, zjednodušte to a nechte to zadávat ty zadavatelé všechny a odbřemeňte je a všechno to nějak dopadne. Jo? A druhý pohled, udělejte to z toho super složitou normu procesní, která sváže každý krok a kde se teda nebude moci nic vyhnout. My jsme někde, někde jsme tak na půl možná té cesty, možná víc, jako je to zabřemeněné, ale Každá z těch extrémních variant má svoje obrovské nevýhody. Jo? Tady u té první by to mohlo znamenat, že mnozí, mnozí šíři by, prostě by zadávali úplně všechno, jak chtějí a, a, a si, asi by ten signál najednou byl, se mohl šířit jako po zemi. A tam, kde v těch zemích, kde se to pokusili touhle cestou jít, tak to taky úplně nefungovalo. A zároveň všichni víme, že to, že to brutální zabřemě, zabřem, zabřemění. je taky cesta do pekel, protože mm. potom se nedá nic zadat a je to, ne, nedají se peníze ani utratit, neinvestuje se a tak. Ale to, to, na to jsem se chtěl zeptat, k tomu sám došel. Vy jste v tom roce 20, myslím, se podíl na přípravě toho zákona o zadávání zakázky, veřejných no. zakázek. A to je třeba zákon, který jako výrazně zvýšil, zvýšil váhu té ceny, té zakázky. Jo. A nevnímáte to zpětně, že jako zrovna tady, kde, kde už jste byli, se jako podařilo v úvozovkách to, že, že, se celý ten vývoj, ten progres, jakoby budování infrastruktury, uh, vůbec zadávání zakázek jako zastavil v podstatě, ještě v kombinaci s tím, že tady byly nějaké zásahy na radnicích, na úřadu vlády hmm. a tak dále. Že, že, vlastně ten, ta společnost dneska, společnost v úvozovkách stát, spíše lepší asi slovo, stagnuje že tohle to vlastně, jestli se to nepřepálili tehdy třeba. Nechci jít úplně do detailu, ale tam pořád byl jako v tom zákoně pořád možnost soutěžit na cenu i na více kriteriální soutěže. To tam pořád ale všichni vůstalo, jako z, z alibismu soutěží na ano, cenu. alibismu, ze strachu, někdy i ze zjednodušení toho života, prostě soutěžím na cenu, kdo mi může co říct. Prostě a výsledek byl, že se nakupovaly nesmyslné věci, pak, se, pak ty firmy to nebyly schopny realizovat, nebo ta kvalita šla do háje. A, a tohle jako je samozřejmě problém, ale. Um, no, jako. To jsou zrovna tenhle, tahle norma je opravdu jako vážení na lékárnických vahách, jo? jako co přidat a zároveň nespůsobit efekt, který by tohle za, za, zabrzdil. Já si myslím, že se tam, že se to dneska možná ustálilo v nějakém relativně rovnovážném stavu, že se nau, naučili ti zadavatele s tím pracovat a i dodavatele, co je obrovský problém, jak funguje UHOS, tam si myslím, že potřebujeme naprosto zásadní systémovou změnu Celého toho úřadu, protože to, jak to, a nejde o to jenom, že Rafa je z mého pohledu skorumpovaný a, a neschopný, ale, ale bohužel, jako jak ten systém celý je postavený špatně a ono to brzdí, jako potom ty přeskumy trvají nekonečně a zadevatele čekají a neví, na čem budou. Ale celkově bych s tím úplně, úplně nehýbal. Problém je ale, možná často, často se na ten zákon mnozí zadavatele vymlouvají a nedokážou prostě sepsat dobré zadání nebo, nebo specifikovat, co chtějí poptávat. Jo. E, pak se to všechno jako dává na externí externí poradce a, a implementátory a, a výsledek je, že, že prostě jakoby se tam rozmělňuje i ta odpovědnost. Jo. To znamená, že, kdyby, že, že tohle vidím jako problém a samozřejmě trochu problém je v tom, že vy... Píšete jeden zákon na tak rozmanité věci, jako je nákup toaletního papíru až po stavbu jaderné elektrárny. Jo? Je to v jedné, v jedné mm -hmm. procesní normě uh, a teoreticky by bylo asi. V, to, jako... a to už jsme měli mít, pokud se nepletu, už jsme měli mít to nákupčí, či o ještě furt nemáme? A v tomhle ale vidím jako to strhání a teď fakt jako, se trochu rozvážňuju, ale jakože není. Um, že tady centrální nákupy to neexistuje, to je žert, že není tady žádný centrální jako nějaká jednotka, o které se mluvilo, není tady žádná podpora těm zadavatelům malým, teď jako myslím na úrovni obcí, kteří jednou za, za 10 deset let opravují kanalizaci nebo, nebo něco staví, tak tam tak, se, tak z toho je pro každého starostu noční můra, jako jestli mě nezavřou. Ale i u těch velkých prostě nemocnice jednou za deset let staví nový pavilon nebo něco zásadního, a jinak prostě běžně nakupuje věci. takže i tahle podpora jako odborná tam, tam, chybí. A prostě o PPP můžeme tady jenom jako snít, že něco takového tady je, vlastně není. Tady tady první pokus zase po x letech jako jednou kousek dálnice stavět. Otázka, to se jestli, se, jestli to dává smysl nebo ne, takový kousek jako dělat tuhle formou. Čili jako ten problém není jenom v zákoně, který, o kterém se můžeme bavit velmi detailně, ale v tom celém investičním systému toho státu, který selhává jako tím, jak se vemte si, to ještě bylo možná za, za věcí veřejných. Na ministerstvu dopravy se třeba vyměnilo 60 úředníků za tři mm. roky. Jo, úplný výplach. A výsledek tehdy byl, že tam vůbec nikdo nepamatoval, tam nikdo neměl historickou paměť toho, jak těch projektů, které se chystaly, a které pracovaly s RSD nebo s JDC s, a s, s těmi investorskými institucemi. A tohle je tohle je dneska podobně důvod, proč, se, proč, proč zaostáváme. A já v tom jako souhlasím, že ta infrastruktura stojí a to je, to je ostuda neuvěřitelná. Ale myslím si, že potřebujeme tohle. Uh, že, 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 že to je vlastně v tom špatném státním investorském jako to je, fungování. To moje, ma, moje malá kritika na Transparency International, pokud jde o témata. Uh, před tím rokem 2013 se hodně řešilo, když něco bylo zadané mimo, mimo tender. Jo, někdy už na vrcholu prostě takových těch problémů. Dneska, když se podíváte do těch čísel, na který nikdo neupozorně, ani vlastně třeba to děláte, já jsem to neviděl, jo, ale Dneska se vlastně mimo tender zadává nejvíc zakázek, který se kdy zadávali. Jo? Dneska se mimo mimo výběrový řízení zadává mnohem víc zakázek, než se zadávalo, já nevím, za nečase, za to polánka, a nevím, za koho. Jo? A vidíte to, a, a začnete, můžeme být u ministerstva obrany, tam se bude zadávat teďka všechno mimo tendry no, uh, a, a tak dále. Jo? Vlastně, uh, tady, jestli, no, to se jo, zase. Jo, já, já to. Tu jedna věta, jako tady mimochodem třeba my teď pečlivě sledujeme a jsme v nějaké komunikaci s ministerstvem ohledně té největší historické zakázky na obraně na BVPčka za, za 52. No, jo. ale když do toho započítáte servis, tak je to za 200, akorát o tom nikdo nemluví. Že? No, nicméně, nicméně to je prostě dneska jako aktuálně probíhající největší zbrojní tender, ale jo, já beru i to, že jako analyzovat vlastně celé to zadávací prostředí, dívat se, kolik jde přes jednotlivé typy řízení, kde se jde úplně mimo soutěž. To, to je... Myslím, že to tady možná dneska dělá trochu víc některé ty ekonomické think tanky, které se touhle analýzou zabývají. Já musím taky říct, že jako mám omezené, omezené kapacity lidí, takže jako vybíráme témata, jo, kterým se věnujeme a některé, některé, analytické věci, které bych rád dělal, tak dělat nemůžem, nebo protože musíme vybírat, no a, a to není vymluva, to je realita. Vlast, vlasta, ještě je ještě tako, je úplně mini poznámka, jo. Vlasta Parkanová má zničený život kvůli výběrovému řízení v podstatě na, na letouny a Dneska se ty věci jako dějou úplně běžně a vlastně jako nikdo žádnou zodpovědnost vyvozovat nemusí. Jo. Ale to je to je spíš na okraj. Jo. Jo, tak... To se dostáváme asi k tomu našemu poslednímu bodu, který jsme měli to... připravený. Který... A ještě máme jeden, jeden mezibod uh, uh, a to je vztah vlastně toho aktivismu a, a politiky, protože jsme teďka pojmenovali tu, tu, tu linii vlastně zapojení případně do třeba v těch demonstracích. Eh, druhá věc je, vidíte vy eh, šanci nebo potenciál vlastně třeba aktivistů vstoupit do politiky a úspěšně tam něco prosazovat, jo, protože bavili jsme se o Adriáně Krnáčovi. Eh, v Brně jsme viděli žít Brno, což taky vlastně Lukáš byla s, svým způsobem vlastně vzpoura tam proti establishmentu, dělaná i s takovou jako nadsázkou a tak dále. A, a, ty, a to překročení té linky, kdy se z těch aktivistů stal ten politik, já bych teda skoro už dneska přidal asi možná i tu Prahu současnou jo, aktiv, současného primátora. Tak vidíte vy nějaký příklady, a vlastně je to správný přechod z toho role aktivisty, kritizujícího, upozorňujícího do role toho, kdo prostě si řekne o tu důvěru a zodpovědnost. Je to jedna z cest. Já, já to vidím zase na příkladu mnoha malých starostů na menších obcích nebo městech, kde se to prostě stalo a oni dlouhodobě kritizovali to, co radnice dělá nebo nedělá, a pak se do toho prostě pustili. Často byli v opozici a nakonec, nakonec třeba převzali odpovědnost. Je pravda, že opravdu, opravdu mnohem, jako že, že tady platí asi, že něco jiného je na menší obci nebo na okresním městě, kde, kde ta. Kde ta politika tolik roli nehraje ve smyslu barvitrička, mm. a potom ta na těch velkých radnicích typu Praha nebo nebo Brno, kde prostě to hraje roli extrémní a kde ty vazby jsou uh, jako zasekané roky, a kde, což jsou do, do, do značné míry, jsou to sebevražedné mise, jako dělat primátora Prahy nebo, nebo Brna, nebo mm. možná Liberce nebo něco podobného. Uh, a uh, takže v tomhle směru bych jako, i kdyby tam podle mě šel super zkušený politik, není garance, že, že to může jako ustát, který má za sebou prostě 15 let kariéry v parlamentu nebo kdekoliv jinde. Ale, ale těch, těch cest jako do politiky, pardon, je, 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 řada. Ten člověk musí si uvědomit, že, jako přes, že, že přes, přeskakuje tu linii z kritika a, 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 z hlídacího psa do, do někoho, kdo teda musí, musí, ty věci řešit, musí, ty, musí hledat koncenzus, nemůže to vidět třeba jako jednostraně, uh, což prostě se mnoha lidem prostě nepodaří nebo na to nejsou hmm. úplně ustrojeni a pak si myslí, že to zvládnou. Já třeba, když se podívám na dnešní Piráty, uh, bych aktuálně, tak oni prostě fungují jako taková jako nevládka v parlamentu. <laughs> jo? Jako to taková, ta, jo, jo, prostě, jo v mnoha dobrém, protože ukazují na, na problémy, které, o kterých mnozí mlčí, vytahují smlouvy podivné, ptají se a jako grillují a tak, a to je bezvadný. Otázka je, jestli to prostě jsou schopni přetavit do, do, nějakého fungování, kdyby tu odpovědnost měli mít. Ale to je taky možná nějaký vývoj a třeba se tam dostanou anebo, nebo, na tom stroskotají po cestě, to se, to se uvidí. Ale jako automaticky bych to nebral, že so, já za sebe jsem třeba navíc politický člověk celý, celý život a já jsem to prostě vnímal a, a stále ještě vnímám, že transparenci pro mě je ten nástroj, který mě umožňuje do toho veřejného prostoru pust, jako vstoupit, mít tam nějaké slovo, bý, být tam prostě uh, mít možnost ty věci, věci ovlivňovat a samozřejmě jsem plně sotožněn s tou naší misí, ale zároveň, zároveň uh, uh, v jeden moment třeba se může stát, že, že, že Až s transparentem odejdu, takže že, že do té politiky třeba půjdu, ale ten moment nenastal zatím, hmm. ale, ale jenom chci říct, že, že to je jako individuální příběh každého, ale automaticky bych to neviděl jako, jako problematickou věc. Stejně jako lékař nebo, nebo prostě inženýr nebo nebo stavař může, může do té politiky jít a může být úspěšný. úspěšný jo. A, uh, myslíte si, že došlo v tom vašem segmentu neziskovek? ke změně pohledu na, na politiku a na strany? Protože já jsem to dost dlouhodobě vnímal tak, že, a možná je to trošku i dědictví odkazu Václava Havla, strany to je taková ta, takový to politikaření, to jsou ty lidi v těch krav, krava, já, kravatách, já, já, já. teď se někde schází na nějakých schůzích, bůví, co se tam jako řeší a, a což asi mělo i někdy reálný základ, ale na druhou stranu to poškodilo vlastně renomé toho, že jako jít, být členem nějaké strany je vlastně normální, není to automaticky negativní nálepka, je tam spousta opravdu davy naprosto normálních lidí, kterým něco věřejí, mají to jasně daný ideologicky, dostanou se do lokální politiky, pak jdou třeba kandidou do parlamentu a tak dále. A jestli došlo v tom posunu z, té, z toho jako strana rovná se jako špatně do toho možná dneska, a vlastně to ukazuje ta demonstrace, protože ona nemá jako to vyústění v to, že ty lidi si řeknou, tak vstoupíme do těch stran, uděláme lepší a teď porazíme toho babiše, tak došlo tam ke změně? Tak já nejsem mluvčí neziskového sektoru. Jo? Já to, Spíš se ptám na váš je vnímání. Je to, jako je to, fakt rozmanité, rozmanitá změti lidí, kteří se do toho vstupují a od extrémně motivovaných, extrémně profesionálních lidí až po blázny a, a šílence. Jo? Ale tak to tak je prostě v každém asi odvětví a, a, v biznesu, v politice to najdete úplně, úplně podobně. Uh, Myslím si, že k tomu asi, asi k nějakému zrání trochu dochází, že tady už to není takto, takto vnímáno, i proto, že mnoho, mnoho lidí prostě často minimálně třeba do té komunální politiky jako stoupilo, zkusilo si, co to znamená, jako nechat se napsat na tu kandidátku a, hmm. a pak jako ztratit i ten pel, jak si ne, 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 jako, ne, nezávislosti, ale spíš takového jako relativně uh, jiného pohledu, než, než na, ty, na, ty, politiky. U nás prostě politici mají dlouhodobě jako až, až nezaslouženě Strašně špatně, špatné mínění, nebo veřej, veřejnost si o nich myslí hrozné, hrozné věci. Ale e, zároveň. E, a podle mě to je i u každého člověka nějaké zrání věkové, kdy prostě si uvědomí, že jako jistá míra třeba radikálnosti se může trošku obrousit. Ale přichází nové generace, kdo, kdo ví, jak se bude na, na mnohých jiných témách, od, od, klimatu po prostě gender a od prostě lidských práv po migraci, jak se budou třeba def, profilovat další jako skupiny, které budou v tom veřejném prostoru třeba z těch nevládních pozic působit. Ale jako spíš, spíš se to změnilo tak, že dneska už politické strany zdaleka nemají monopol na nějakou reprezentaci zájmu. To se prostě změnilo a ne jenom v Česku, všude. Je to do jisté míry přirozený je a do jisté míry je to jakož samozřejmě špatně, protože tím pádem ani jejich mobilizační schopnost je malá, která politická strana by byla schopná jako přivést plné náměstí mm. dneska. Jako žádná, jo, žádná. E, což prostě znamená, že jsou to spíše skupiny na rekrutace kádrů do, do politických pozic, což jako je taky důležitá, prostě taky důležitá role. Navíc nám vznikají, já tomu říkám, startup demokracie jako startupové projekty, které prostě, kde to každý zkouší a říká, jo, jestli náhodou to nechytí, někdo, někdo, mi dá, někdo, někdo, mě zainvestuje a když to nevíde, tak, tak prostě investor oželí ty peníze, zkusí nějaký jiný startup. Jako prostě v biznesu s, s, čem jakémkoliv jiném. Ale, ale abych to neotíkal, prostě myslím si, že se to trošku trošku to zrání probíhá a že už tam rozhodně není rovnítko strana se rovná zlo. Ale u konkrétních lidí to může být pořád odlišné, to je jasný. Um, dobře, poslední věc, kterou jsme si nachystali, tak oba nás zaujala vás asi taky anketa, kterou na svůj Twitter po, položil, nebo otázka, kterou na svém Twitteru položil Radek Špicár. A to byl, byla, náš první host, byl náš první host. No, ale ní, jako, to byl náš první host. Tím to na něj vzpomínáme. No. A jestli lidé preferují dneska politiky, kteří nekradou a taky nic nevybudují, a nebo kradou a vybudují. A skončil i na poměry českého Twitteru naprosto nečekaným výsledkem, protože nezvítězila pravda a láska a zvítězila, zvítězil názor, že, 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 lidé už by rádi za ty, ty, politiky, co kradou a něco vybudují v 53% až 47% ti druzí. Jo. Samozřejmě asi ta odpověď, co by se o mě čekala, je, že budu hledat tu třetí, to znamená to... nekrást a budovat, ale uh... Já tomu rozumím, tady tomu výsledku. Je tam frustrace, frustrace stagnace, to já tam překlím. Já to, to tam je a, a vidíte, že, a to můžete brát na jakékoliv úrovni, prostě stav dálnic, stav železnic, prostě stav jednotlivých měst, Prahou, Počínaje a čímkoliv dalším, to je prostě zoufalá, zoufalý stav, ale fakt já si trochu myslím, že to není jenom o o krádežích jako těch, těch politických elit, ale prostě o tom nefunkčním investorském systému, který prostě trvá i, i, tou byrokracií prostě od, od, rozhodnutí o tom, že se bude stavit dálnice do toho, když se jako do soutěží 12 let průměrně nebo 13, jo, podle NKU a podobně, čili to už to jde přes čtyři vlády nebo tři, tři, tři v normální období, takže jako i kdyby teoreticky ten minister si za to vzal peníze nebo, nebo nějak se tam snažil něco manipulovat, tak než se to jako do soutěží, jsme úplně jako jinde. A v tomhle směru my musíme jako postupovat pragmaticky. Já si myslím, že jako do nějaké míry to manažerské řízení státu není blbost. Hmm. Problém je, že ten Babiš říká: Já to chci řídit jako firmu, ale svoji firmu. Že jo, jo. Ale e, i v tomto směru e, jako, e, zracionálnit ty věci se dají. Příkladu dobrých po celém světě je <coughs> Neurekom. <coughs> dají, se, <coughs> dají se použít, ale e, e, ta frustrace z toho, že dneska tady prostě nemáme, nemáme základní infrastrukturu, a nebo se tady prostě jezdí jako za krále klacka, tady je jako silná, proto to lidi asi i v tom hlasování e, tak, to, tak to, vidí. Ale zároveň všichni víme, že tam i pokud se vrátil k té míře korupce nebo, nebo kradení nebo tak, tak i ta musí být nějakým způsobem kontrolovaná. Jinak, jinak když to přesáhne nějakou hmm. rozumnou míru, tak ta frustrace vyvře někde jde. Jo? A... Ne, stoprocentně, ne ale ne, nebavíme se vlastně o kivadlu, že si řekněme dobře, tak teď co vy, nebo vy ne, Andrej Babiš prostě říká tomu Palermo ta doba, kdy, kdy prostě ta, byla silná ta politika, ale prostě děli se věci, stavilo se Pražský okruh, dal, jako Blanka, jo, jako stavby, které vlastně dneska jsou nepředstavitelné, že by je vůbec někdo jako takže z téhle doby, na základě toho přehnání, toho kivadla, tak se posunujeme vlastně a blížíme se době úplně stejné frustrace ze stavu, kdy si kdy ty města, potažmo ministerstva, eh, řídí lidi, kteří asi teda podepíšou všechny návrhy zákonů proti korupčních a tak, ale reálně vlastně nic nejsou schopný jako postavit, protože to opravdu není legrace. – Malá odvaha, jako strašně tam cítit prostě… – To říkal teda i Radek Špicar v tom, že jo. se třesou na těch ministerstvech cokoliv podepsat. Um, – Protože jo. stojíte vždycky za bukem. – Jako my, no, jo, ale vy, vy to stavujete k tomu, že, že já tady jako… – Ne, ne, za všechno, ne, ale to… – Ne, ale já rozumím, já si dělám taky legraci, ale… Uh, Jo, já myslím, že to nějak, nějak, se vyrovnat do racionálního přístupu, do nějakého jako zdravého rozumu, do takového stavu se potřebujeme dostat, aby se úředník nebál rozhodnout, aby politik se nebál mít nějakou odvážnou vizi a jít s tím, s tím ven. A zároveň, ale tam musí být permanentní korekce, že něco je třeba hovaděné, Jo? Že prostě hrát dělat olympijské hry v Praze je třeba blbost, uh, a třeba stavět metro D je potřeba, nebo stavit, dokončit okruh je nutný, protože to všichni potřebují. A, a pak jako tohle se musí jako vyvažovat, uh, dívat se na to, jako třeba to, jestli. Uh, Závazek dát 2, 2 HDP na, na obranu je, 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 je fajn a jako všichni asi potřebujeme, chceme, abychom měli kompetentní a silnou armádu, ale je otázka, jestli v každém nám projektu je potřeba tolik a tolik těch věcí, anebo jestli to je jenom. Uh, načené listování armádních generálů katalogem zbrojních firm a jako, jako děti, děti v cukrárně jako ve stylu to chci taky, to mají no. i Poláci, tak to musíme mít taky. Jo, s touhle optikou se na to dívat taky. No a ale já si trochu myslím, že je, je tady snad, že tady snad přichází i nová generace lídrů i těch politických, kteří kteří udrží pod kontrolou do nějaké míry tu tu nebo, nebo že, ta, že ta země se trochu kultivuje v tom směru, že, že chce tady lídry, kteří budou schopní a kompetentní ty věci zvládat a zároveň udrží nějakou elementární integritu aspoň na, na nějaké úrovni, protože tohle vidíte a podle mě ve světě tam, kde se někteří lídři uspívají, tak... Tahle kombinace tam je, já nevím, kurz v Rakousku, nebo prostě do nějaké míry možná Macron ve Francii, ale jako třeba ze odlišných názorových pohledů, ale, ale dokáž, dokáží s tímto, s tímto pracovat a, a, a pak za nimi lidi jdou a samozřejmě musí být schopni zároveň komunikovat se, vše, se všemi skupinami mm. veřejnosti, mluvit normálním jazykem, nepříliš robovaným a, a, a vysvětlovat ty věci, věci pořád. A pak. Pak si myslím, že tahle země může letět a potenciál je obrovský. Já si myslím, že že ten potenciál upřímně řečeno bez Babiše s nějakou normální kompetentní vládou je, že tady budeme švýcarsko-střední Evropy v horizontu 15 let. Krásná tečka. Krásná tečka. Krásná tečka. To, si, tečka. Takhle, to si všichni <laughs> přejeme určitě. Ale my si, já s tím taky souhlasím. Nicméně ještě nás čeká nějaká cesta. Tak děkujeme za návštěvu. Děkujeme, podle mě to, bylo to velmi jsme probrali spoustu věcí a bylo to zajímavé. Díky za pozvání, mě to taky bavilo. <laughs> Díky, Díky. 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 Díky.